Děláme si karamelizovanou cibulku, ta se ti bude hodit do spoustu jídel. Do rendliku je v ní máslo, v horším případě můžeš použít i olej. Přidej takových 5 až 6 středních cibulí nakrájených na proužky. Cibuli o sol bude se ti rychleji dělat. Prvních pár minut, než cibule slehne, jedu na 12 ze 14 na indukci. Takhle z kraje, když nemáš hrnec na hovno, ji nespálíš. Po těch pár minutách sporák stáhnu na 10 ze 14. Zase pár minut pokračuju. Ještě si cibule začne chytat barvu, přidej dvě vrchovatý lžíce třtinového cukru. Já pak v průběhu vaření ještě jednu lžíci cukru přidal, přišlo mi to na vyvážený. Sporák na 8 ze 14 a nechat cukr skaramelizovat. Kolik cukru, tolik octu. Červený vinej, bílej vinej nebo klidně jablečnej. A nějakou trochu slušnou kořálku. Já měl metaxu. Můžeš použít brandy, koněk nebo dobrý třtinový rum. Hlavně, ať tě nenapadne tam nalejt tuzemák. zemák. To bys pak musel vyjet pár pater výtahem, abys byl aspoň v pekle. Ten ocet i alkohol z kořelky musíš nechat vyvařit. V téhle fázi to ochutnej a podle svojí huby osol a opepři. V tuhle chvíli opět snižu výkon na 6 ze 14 a zvolna pokračuju. Teď už je to potřeba každou chvíli míchat. Nesmíš to spálit, do smrti by tě to mrzelo. Tak na nějak to bude vypadat, když se budeš blížit do finále. Můžeš ještě chvíli pokračovat, za mě to akorát. Udělej si toho klidně víc a narvi to do skleniček, vydrží ti to v ledici 14 dní. Zpět to do burgerů, sandvičů nebo toastů. A to narva do sanej buchet, tak čau.